lidského škohoda v přepasíři. Zahozíme pěstou, množíme rostliny, pak si od nás koupím maminky na šibr. Všichni učitelé nás pochválí za dobrou práci, děláme ze sebe občas legraci. Všechno s mírou nejlepší, sranda je s Lukášem, s Deníčkou a Márou. Potáhneme těžkou káru, podívně se učíme, za dobré známky nosíme. Ty pochvaly ukážeme rodičům, špatný či líní žáci, špatná známka dostane doma facáka nebo zarach. Rodiče říkají, zlepší si známky sakra, počkej, až přijde táta. Táta přišel z hospody, viděl známky, poslal ho do pokoje. Věc je učit kluku hloupa, buď chytrý jak ta naše holka. Promiň můj tatičku, budu od dneška učit, ať dostanou jedničku. Tatínek byl naštvaný. Pravil další zákazy, syn způsobil doma a ve škole škody, ani se